Historie firmy Kovofinish sahá do roku 1950, kdy za postupného slučování několika samostatných provozů a budování výrobních a administrativních prostor na okraji města Ledeč nad Sázavou byla započata tradice podniku s výrobou zařízení pro povrchové úpravy. Rozvoj podniku pokračoval postupným rozšiřováním výrobního programu i vlastního zázemí. Dodávky lakovacích zařízení směřovaly pro výrobce motocyklů, automobilů, chladniček a řady dalších. Téměř v samém počátku začal Kovofinish dodávat svá zařízení do zahraničí. Nejvýznamnějším odběratelem se stal tehdejší Sovětský svaz. Mezi nejvýznamnější zákazníky v současné době patří zejména přední evropští výrobci automobilů a jejich dodavatelé. Velice úspěšné zakázky jsou realizovány také v oblasti východní Evropy. Vlastní know-how, kvalitní rozsáhlá technická a výrobní základna a zkušenosti z řady realizovaných projektů umožňují zabezpečit výrobu i těch nejnáročnějších výrobků a zařízení. Komplexní rozsah služeb v rámci dodávky spolu s prvotřídní kvalitou vyráběných zařízení řadí Kovofinish k předním světovým dodavatelům systémů pro povrchové úpravy a předúpravy. V roce 1998 se pro posílení svých realizačních kapacit stává spolumajitelem společnosti Kovofinish firma Aquacomp Hard, společnost s ručením omezeným, dodavatel zařízení pro galvanické povrchové úpravy a zneškodnění odpadních vod. V závodu na levém břehu řeky Sázavy sídlí vedení společnosti, oddělení obchodu, vývoje, konstrukce a servisu, je zde umístěná výrobní základna, stejně jako veškeré sklady. Výrobní prostory a zařízení procházejí neustálou modernizací, jsou rozšiřovány a přizpůsobovány novým technologiím. Pečlivá práce všech zaměstnanců se odráží v kvalitě produktů i dlouhodobě úspěšných vztazích se zákazníky i obchodními partnery. Řada realizovaných zakázek a stále se rozšiřující okruh odběratelů jsou dalším dokladem seriózního přístupu firmy Kovofinish ke svým zákazníkům.